Dámy a pánové, naším dalším hostem je Věra Křesadlová. Dobrý večer. Dobrý večer. Podívejte, co mám hezkého. A jo. Vítím. Já jsem se takhle chtěl posvítit. Ne, samozřejmě to je váš výtvor. Věra Křesadlová, jestli máte pocit, že ji znáte, tak neznáte, protože se věnuje výrobě Tiffanyho... Lamp. Lamp, lucerniček. A to vás napadlo jak? No, já jsem to poprvé viděla někdy v roce 69, když jsem byla teda za mým tehdejším manželem ještě v New Yorku a New Yorkčani mají strašně rádi tyhle ty barevné lampy, protože ono se jim říká Tiffany, protože to vymyslel Louis Comfort Tiffany, který prostě žil v New Yorku a byl to teda velký umělec, malíř a impresionista a šperkář a já nevím, nábytek dělali, zemřel 1933, takže na přelomu století vlastně. No a strašně se mi to líbilo, ty lampy, tam jsou skoro všude. No tak jsem tenkrát jako řekla Formanovi, budu říkat Formanovi, jsem říkala, hele, koupíme si nějakou tu lampu a on říkal, no tak jdi a něco vyber, jo. No tak já hned šla samozřejmě do toho nějakého největšího obchodu na 5. Avenue, tam svítily lampy v prvním patře, tak jsem se tam vrhla. Hned jsem teda šla k té největší, že jo. No tak ona stála $12, tak... Tak jsem to doma nahlásila a Forman řekl, no to nemáme. No tak mě nezbylo nic jiného, než prostě si říkal, tak já si to teda udělám, že jo? No jasně. No takže jsem o to se trošku začala zajímat a pak jsem v té době ještě vystupovala v Semaforu a taky jsem zpívala s Tardou Havlíkem z Swing a jezdila jsem občas s ním do Německa, tak na ten náš koncert vždycky přišli nějaký Češi, emigranti, že jo? A já jsem tý jedný kolegyně bývalý z Semaforu, říkám, hele, dá se tady koupit někde nějaký sklo, nebo jak pač tady jsem v Praze nic nesehnala. A ona říkala, já ti to zjistím, až přijdeš příští rok, tak už to budu vědět. Tak další rok mě teda nasměrovala na obchůdku, tam jsem si koupila takový základní vybavení a od té doby vlastně jsem, Havlík říkal, vždycky Havlík si vez nějaký jogurty vždycky tenkrát, jo. Měl v dietu, tak si tam koupil jogurty. On si musel z Německa jogurt. A vždycky říkal, co to táhneš, a já jsem měl vždycky nějakou desky a v tom jsem měla to sklo. Tak on táhl jogurty a tahla sklo, no. Říkajte, to musí být strašně náročný a prasnice musíte všechno nařezat, ty sklíčka. Tak je to, je to na trpělivost trošku, no, ale když vás to baví, tak to děláte prostě a nekoukáte, jak dlouho to děláte. Nemusí se to dělat najednou, dělá se to po kouskách a základ je se naučit trošku řezat sklo, takže se to každý může zkusit normálně na čirým skle. U sklenáře si koupíte sklo, trojku a můžete se zkoušet prostě. Důležitá, trojka, si... aby to byla. No, protože ona je taky dvojka, to jde... No ne, to... No ne, o tom musíte to mít... taky trojka, no. Je to trojka, já jsem si říkal, jestli to... A o tom musíte mít takže úplně když... poničený ruce, ne? Jako... Prosím? Poničený ruce od toho musíte... No to jo, to má. Jo, to... No, ona ani ne od toho řezání, ale pracujete s kyselinou, že? Protože jo. Potom to letování, to... Já to nebudu líčit, tady ta nuda. No jasně. Užíváte zkrátka kyselinu, protože letujete a potřebujete to odmastit, že? Takže jo. Máte pak od té kyseliny, ale oni jsou takový jako na tu práci. Takový... No ale takhle vy jste studovala výtvarnou školu, takže vy to máte v genech, ne trošku? Ale no tak jako... Tak ty ruční práce u nás jako se tradujou, takže od mý nějaký prababičky, já nevím, údajně něco vyšívala někde, nějaký kostele a tak. Ano, slyšel jsem, že umíte šít a že prvním výtvorem bylo co? Já jsem prostě jako od jak živa na ruční práce, no tak podle toho, co jako jsem potřebovala, že když... naši kluci ještě byli malí, no tak jsem samozřejmě taky, měla jsem pletací stroj, tak jsem pletla, šila jsem pro sebe, pro děvčata, kolegyně ze Semaforu jsem pletla šortky, tenkrát se nosily ty hot pants, co se teďka taky nosí, že jo. No tak jsem to tam opletla, prostě celý soubor a na zájezdech jsem pletla pořád, že jo. Čítá jsem si, že no, něco... Tak, no tak, když byl nějaký volný čas, tak jsem to využívala jako... Ne, mě zaujalo, že prvním výtvorem měla být sukně do gumy se spodničkou ze sítě na mouchy. No to jo, no.
No, protože nic nebylo, že jo, v té době. Tak když byla móda těchto těch sukní a jako no. do gumového pásku, že jo, se to nosilo, no, tak pod to se něco muselo dát, aby ta sukně takhle vypadala. No, tak pouchy už tehdy byly a sítě taky. Sítě do oken byly, že jo. No, tak jistě. Píchalo to různě, z toho lezly ty drátky všelijaký, no, ale tak co by člověk nevydržel, že jo. No. Jo. Navíc to potřeboval, vy jste už v té době vystupovala umělkyně, zpíval jste s kapelou Krystal? No. To až později potom. No jasně, no a tam na to se přišel podívat takový začínající režisér, teda no. ne úplně na ní a na vás, no. ale odcházel vlastně... No jo, no tak já jsem, že my jsme na škole, na naší, já jsem chodila na výtvarnou školu teda, a tam jsem, tak jsem prostě, tam jsme zakládali takový jako soubory, to tenkrát byla moda, po vzoru divadla Semafor, jo. Já jsem v něm byla poprvé někdy ve Smečkách, ještě když tam byli a taková Ztráta krve se to jmenovalo, myslím. No, takže my jsme jako... To jsem neztratila. Pan profesor na to chodil několikrát. Nic, ale prostě pamatuju si to, že tam tenkrát byly ty největší hvězdy, Pavlina Filipovská, že jo, a Hegerová, a já nevím, prostě... Tak to jsem jako koukala, že jo. No a prostě takhle my jsme... To, prostě založili jsme takovou bigbitovou skupinu amatérskou. Nejdřív to bylo jako trošku divadelní, pak jsme to přešlo to úplně na ten bigbit. No a měli jsme takový nedělní vystoupení v kulturním domě Stavbařů na Václavském náměstí a potom vlastně jednou byl takovej veliký, myslím, že to byl asi rok nějaký 63, 2. Byl velký sraz bigbitových skupin v Lucerně a tam já jsem zpívala takovou písničku, já nevím, kdo viděl konkurs, tam je Mama Duba Twist, jo. Takovou, ani jsem neuměla anglicky, no prostě všel, jak to bylo. Adina, vy to skočí, má to krásný i českou verzi, tady ta písnička. Jo. Mama Duba Twist, papadu Twist, máma dupá, brácha dupá, táta nadává, hej pod dubem, za dubem, buben dupem. Máma za lubem, nevíte, co to je, co mi nedá pokoje. No jo. Tak to jsem nějak nespíval. To no jako asi jo, ale... Dobrý. No něco tak jako... Do ty Lucerny přišel... Prostě tam jako jsme vystupovali, pač... To bylo jako sraz těch skupin bigbeatovej, který tenkrát byl jako Janda, že jo? A já nevím, jak se to všechno... Tyhle ty no, prostě, tak, no. A Forman se tam šel podívat právě, měl v plánu natočit takové jako, on se kamarádil hlavně se Šlitrem, se Suchým, že jo. A tenkrát se Semafor stěhoval ze Smeček do Alfy a on to nějak natáčel tak jako amatérsky pro sebe a tak to promítal nějakému tehdejšímu baranovskému řediteli a on říkal, je to krátký, ale kdybyste k tomu něco dotočil ještě, tak by to byl takový jako středometrážní hezký film jako o mladých lidech zkrátka. No tak on dostal ten nápad, že by mohl jít na ten sraz té Lucerny a tam, že by viděl nějakou zpěvačku, která by se mu hodila teda do toho filmu. A šel tam kvůli nějaký úplně jiný teda zpěvačce. Ale? Ano, to na mě tam viděl teda, jo, jak jsem se tam, to bylo poprvé v té Lucerně. Já jsem nějakou trému, jako byla hrůza. Teď nám vystrčili, teď jsem zpíval to Mama Duba Twist, jo. To... Ne, toho muselo zaujmout, jasný. Teď tam bylo takový everybody, jo, tam se zařval everybody, no teď oni, tam byli takový šílenci, tam, pamatuju, že tam někdo vysel dokonce za nohy z balkónu, jo. To bylo takový nadšení, jo, protože Big Beat najednou, jo, v té době, no. To prostě bylo, to nějak uteklo tenkrát těm komoušům, že prostě to jako bylo hrozně, to bylo teda počin, jo, ta Lucerna. No a tak... Evidentské komoušům se nedávali, no. No tak mě tam prostě viděla, no. Druhý den volal, že jo, tak jako stojično... No, telefonoval mě, on si mě zjistil, jako, jak se jmenuju. Ano. No, chtěl mě se jako sejít a takže mě vytestovat, jako se sem zač vůbec a tohle. No, tak, jak vás chtěl vytestovat? No, povídat se mnou, jo? Jako, no, jasně. Blbá, nebo to. A to vás někam pozval, nebo? No, pan mě zval, jako, slečno, nešla byste se mu na oběd, no, tak já jsem to už někde říkala, tohle. No, prostě já jsem byla docela tak vychovaná, jako, že jsem nebyla moc do života, jo. Já jsem sice točila na Barandově nějaký filmy předtím už, ale jako, oni tam byli různý mejdany a já jsem se tak spíš jako bála, nebo já vám nevím. Naše nikam nechodili dohromady, tak já jsem taky byla taková domácí. No a prostě ona jednou pojďte na oběd, no, jo, teď, no. Já jsem říkal, ježiš, no to se mi nechtělo, tak jsem se vymluvila, že máme nějaký dobrý jídlo doma.
že máme husu, jo, abych to zkrátila. No a prostě blbá jsem byla hrozně. No a tak potom, jako on říkal, tak když máte husu, tak přijďte ke mně zítra domů, jo. Protože jsem říkal, Ježišmarja, to je ještě horší, že jo. Tak. A ona to šel chytře, že ušetří za oběd, rovnou tak domů. Tak domů byla u něj jedna místnost, kterou ještě měl s Janou Brejchovou, jako když byli spolu. Takhle, jasně. Pronajatý, že neměli kde bydlet, tak vidím nějak ministerstvo kultury, pronajalo takový vlastně ateliér, to byl jako jedna místnost na malé straně, no a tam on vlastně byl, protože stejně nikam jenom nemohl, že? A to se skládalo s tím, že tam byla prostě jako postel a pak tam byly obrazy po zemi a nějaký krámy všude, no byl tam binec, jo, vařilo se na nějakém sporáčku jenom tam a teda vařiči, no a teď tak on, no tak jsem říkal, no tak co, tak hold, už jsem neměla připravenou žádnou vejmluvu, tak jsem tam šla, no. Vy jste odmítla v oběd, ale šla jste k němu domů, kde byla jenom postel a obrazy. A ku podivu se nic nestalo. Ne, bylo to, probíhalo to jako v pořádku všechno, on se mě samozřejmě vyptával na všechno možného, že jo, a tam měl takový moderní obrazy, tak co si myslíte o tomhle obrazu, slečno, tak já jsem říkám, teda to je hrozný, co mi vůbec nelíbí, jo. Mamo, ještě ho mám doma pořád. No, takže jako jsem asi nějak prošla teda, jo. Jo, tak to je dobře. No a potom vlastně on jako řekl, že se točí nějaký teda film a jestli bych tomu jako chtěla, že to týká o konkurzu do divadla Semafor a jestli teda, já jsem říkala, ale já do Semaforu nechci, já jsem teďka vystudovala aranžerství, jako budu dělat aranžerku. Budu dělat výlohy, co bych dělala v Semaforu. A vlastně. On říkal, no tak dobře, tak on tam, že s Litrem, byla jedna ruka a tam znal všechny roháče a tohle. A tak mě tam vzal do toho Semaforu se jako na představení, no tak já tam viděla najednou tu Hegerovou tam, že jo, všechny takhle zblízka a ještě v zákulisí, tak mě tam představil Šlitrovi, no tak to jsem úplně jsem koukala jak blázen, že jo, najednou jsem tam odstala prostě v téhle společnosti a udělalo to samozřejmě na mě dojem, že jo, takže já jsem už potom se nechala pozvat i na ten oběd. Přičte, já tady mám ukázku z filmu Konkurs a to udělala velký dojem. Krásný. Já říkám, na tohle jsem urvala Formana prostě. Chápu. Mimochodem, ale když to mělo premiéru, ten film, tak to už jste spolu chodili? No. No, ono to ještě nebylo, že to, oni si to teprve jako samozřejmě jako pracovní záběry si to pouštěli Suchý se Šlitrem, prostě jako teda se to nějak ještě upravovalo a já jsem tam u toho nebyla, to bylo nějaká projekce, no a oni seděli takhle vedle sebe a ten Forman, který už se mnou chodil teda, tak seděl jako za nima a oni říkali, a proč jsme tuhle holku vlastně do divadla nevzali, když jsem se tam objevila a Forman to slyšel, říkal, že jste blbý, jo. No, takže oni mě do toho divadla pak vzali, protože tam bylo potřeba zaskočit Milan Drobný šel na vojnu, tak mě dali jeho písničku, upravili to pro holku, jako, a pak, když jsem to zpívala, tak pak zase jsem dostala písničku, na chvilku odešla paní Hegerová, tak jsem dostala její písničku z mého života. No a tak jako jsem se tam docela dobře uchytila, jenomže potom nakonec jsem tak jako záhy přišla do jiného stavu, takže... A byla svatba. No, tak prostě byla svatba, no. No, tak... No ne, počkejte, to jsem neřekl jen tak, já jsem slyšel, že se panu Formanovi nechtělo do svatby. No, nejdřív hrozně, no, jako jo. Jo, nejdřív jo. Děti jako jo, hned, honem, jo. Nevím, dokud jste nebo tě hodil. Rychle. No tak já jako jsem říkala, no já nechci ještě děti a mělo bylo 20, že jo. No a nějak to tak jako vyšlo, no. No tak prostě, no ale potom jako už jsme byli spolu chvilku, že jo, nějakou, no tak už jako najednou zase už to měl jistý, že ty děti nějaký budou, jako já nevím, proč chtěl děti najednou, když pak odjel do Ameriky, jo. No tak jako to potom jako jsme se vzali samozřejmě, no teda. Teda jako jsem se dozvěděla z nějaký knížky, že se za něm teda musel jako vyšlápnout můj tatínek, jo. Já o tom dlouho nevěděla, ale... On si za ním vyšlápnul jako... Ano.
Jak to myslíte s tou naší tady Věrkou? Do té místnosti, jak jsem říkala. Ona si ležel v posteli, proč tam nic jiného. No a tatínek tam šel a říkal, já znám nějaký knížky. Ano. Říkal, Miloši, jak to myslíš s naší Věrkou? A? No a on řekl teda, no tak jako táta byl hodnej takovej, jo, sympaťák a nebyl to žádný, jako že by na něj útočil, no tak on řekl, no tak já si ji vemu, že jo. Tak si mě vzal, no. Chytali jste mě tvoje. Tak si mě vzal prostě, no a takhle to bylo, že pak jako se už jako narodili ty děti, ty dvojčata. To tady taky všechno máme. A svatba byla hezká asi, ne? Ne, svatba... To je, ano, pan režisér Miloš Forman s vámi. Svatby. No to není, to mám není 20. No. A jemu taky ne. Ale a tady jsou ještě dvojčátka, které mám jako bychom... No to už jsme jako víceméně byli, že tatínek byl v Americe a... Jasně. Všichni, ale jste to nedopověděla, že svatba byla? No tak svatba byla taková, že jako, jak se říká, že nejdřív jako, že jako jo, že se vememe, pak zase jako, že budeme kamarádit spolu, jo. To se to jako samozřejmě mým mamince moc nelíbilo, že jo. Všichni, a to už jste byla v jiném stavu. No to už se chtěl kamarádit, ano. No jo, to jsem byla, no, samozřejmě. No a tak jako potom, že teda jo, že teda svatba bude, ale jedině, když tam nebudou moje rodiče. Tak potom se si za ním vyšlápnul tatínek? No asi to bylo kvůli tomu, že jako nějak se mu to nezdálo, že tam ten tatínek, nebo ta, vlastně, že jak maminka asi to způsobila celý, že jo, moje. No tak potom jako, že teda, tak se mě nakonec teda, nakonec si ta svatba proběhla, takže... že na naší svatbě byl nějaký filmový štáb, který hledal nějaký lokace Věry Chytilový, protože my jsme den předtím byli na návštěvě u Věry Chytilový, jsme se hodně kamarádili s Věrou taky a Miloš teda hlavně, že jo. A tam jsme to jako tam... No. Tak. No a takže jako tam se jako prořekli jsme se, že teda bude svatba jako dělat, no. No a tak Věra, samozřejmě jsme řekli kde, no ale ona nedělala nic jiného, než jezdila po radnicích s tím štábem a hledala, kde jsme, ne. A tak nás našla na Novoměstské radnici a takže tam byl štáb Věry Chytilový, filmový nějaký. Moje kamarádka Vlasta Kahovcová, to jsme seděli 4 roky vedle sebe ve třídě. No a já nevím, její maminka, Karel Kahovec asi tam byl taky, brácha i Vlasty, že jo. No a to bylo asi nějaká jich tetička, taková malinká, to bylo všechno. To měli krásnou svatbu, ale tak jako zase nutno říct, že... No, ale jako, musím říct, že naši to zkousli teda, jo, když no. Jako, nevím, já bych vyváděla asi. Ale prostě máma ho pozvala, prostě udělala nějaký oběd. Husa. A pozvala ho, jak se... Sluší a nebyla husa. Já nevím, co bylo už, ale asi řízek. Řízek jenom. A pozvala ho prostě teda na oběd, jakože už jako rodina tady nějaká. No a říkala mu v dobrým, mu říkala Miloši, můžete mi říkat maminko. Jo. No a jenom, že to jsem se úplně naježila, protože jsem říkala, tohle nedopadne dobře a taky ne, Miloši řekne, zlobte se, já jsem měl maminku jenom jednu. No a tím to skončilo, že tím, jak jsem... Ale máma moje byla taková v pohodě, že prostě to jako přešla úplně. Ale fakt je, on byl Miloš na svojí své rodiče dost jako citlivý, protože jeho rodiče zahynuli v koncentráku, takže jako to, samozřejmě to. Na tu maminku byl dost jako... Maminku, neříkal mi mamince, maminko. No ale zase díky Miloši Formanovi jste si zahrála i... Máme tady ukázku v krásném filmu Intimní osvětlení, údajně. No to jo. Prý vás vnutil Ivanu Pasrovi. No. No tak Ivan chodil k nám, že jo, Ivan byl za svědka nám na svatbě. No, takže on... Jak mu vás prodal? No, prodal, no, to bylo tenkrát takový, jako, že k nám chodili všichni ta nová vlna, to byly, já nevím, Menco, že jo, Juráček, prostě Chytilová. Prostě kompletní dějiny české kinematografie. No, to byli kamarádi ze školy a tak, takže chodili k nám, se znali všichni, Ivan Pasr, tak oni mě taky znali, že jo, že jsem blázen nějaký, tak říkali, ta by se nám hodila do filmu, tak mě tam prostě obsadili, no, takže já jsem hrala i s Menclem, že jo, no. Ale to, já jsem nejsem herečka, jako vyškolená. Já jsem normálně, já jsem normálně výtvarnice, nebo já nevím co. Prostě. No, na to se... Já jsem nestudovala herectví.
A na to, že jste výtvarnice, jste si zahrála v hezkých filmech? Skřivánci na níti? No, jo. No, tak... No, to bylo hezký. Jsme tam prostali tu roli s Naďou Urbánkou, že on, tak zase jsme se znali, tak on chodil, Jirka Menco chodil do semaforu, tak jsme se, že, ten semafor, tam se všichni scházeli, tam byl takový klub dole pod jevištěm a byl tam takový fajn prostě, no, tak v té době, jako ty lidi, tak ten semafor milovali, protože my jsme tam byli takový jako uzavřená společnost, jo, takže oni tam občas nám taky zakázali třeba nějakou něco hrát, jo, tam se našel nějaký prostě, který něco prásklo. Tam třeba byla hra, kde Suchý říkal nějaký text a říkal rudá ústa, jo. No tak to zakázali, musel se říct smyslná. Rudá jenom vlajka, řekli, jo. Nebo smyslná ústa se říkalo, nebo se říkalo, to jsem chyběl ve škole, to jsem měl zardinky. Tak bum, vyhodili to taky, jo. Zardinky ne. Nesmí se říkat zarděnky. No tak byly takový problémy, pak nám to jednou zakázali taky, no a pak to zase povolili, protože naštěstí tam chodili tyhle, co to zakazovali, a pak tam chodili ty, co to zase povolili, jo. Takže to bylo takový. Ty byly rafinovaný, ty by mohli učit vědecký komunismus. No ale tam byly krásný období, a tady mám taky fotky. No to muselo být dobrý za toho semaforu. No, bylo, no. Že jo. Mm. Tohle ještě takový slušný. No jo, to jo. No, tohle to ještě, ale máme tam ještě dvě fot... No, to už... Neslušný to bylo taky. Ne, to jsme jako... No tak my jsme... Byla Suchá, že to je manželka Jirky Suchýho. No, tohle jsme točili nějakou písničku ze Šlitrem. Ne, to je ze Silvestra. Prosím? To je ze Silvestra. Já neslyším. Že to je ze Silvestra, to jste netočili písničku, to jste chlastali. Ne, to není. To byla písnička nějaká, tohle, to jsme tam točili něco. Ušli teda v bytě, jsme to točili. Ne, ne. To je dost reklamní písnička. Tak vypadá to tak podezřele, ale bylo to nová písnička. Jo. No, tam muselo být strašně veselá. Proč jste potom odešla se semaforu? No, já o mnoha letech tam. No, ale jako ta jsem tam... No tak já jsem odešla kvůli těm dětem. No jasně. Jsem porodila, pak jsem byla asi 2 roky doma, že jo. Ale... No a pak mě tam zase vzali zpátky a pak už jsem tam byla 26 let celkem. Ale potom? Po těch 26 let? No tak let, potom je... prostě to, jak to tak bývá, no zkrátka už jsem tam byla moc dlouho, no. No to se stanou takový věci nějaký, různě, co jste třeba se drzej na pana kapelníka, něco mu odseknete, nebo pak si zjistíte, že jste vzal jenom zpěvačku místo vás. No to se tak jako nahromadí různý věci. Až jednoho dne si řeknete, ale to nemá cenu, já už jsem tady dost dlouho, dělá se jedna hra, nejsem tam obsazená, dělá se jiná hra, zase tam nejsem obsazená, jo? Tak jo. Jsem si říkala, tak nejvyšší čas vypadnout, ne? No a tak jsem čekala, jako, co bude, a nějak se mi doneslo, že na Hradě hledají nějakou správcovou. Na Pražském Hradě. Na Pražském, no. No jde, kde jinde. No, tak já jsem říkala, no tak já nevím, no, tak Havla jsem znala, že jo, Tak on byl kamarád Formana, že jo. Vždyť jo. Oni byli dokonce jako mládí někde v nějakým takovým, to byl ústav pro nějaký pozbírané děti o válce, který buď neměli rodiče, anebo nějaký problémy kolem toho byly, takže on... Znáte tu historku, ne? No. No tak oni se tam sešli tenkrát už jako v mládí s tím Havlem, no a potom se znali, že jo, no a když teda se tam jakoby... Já jsem měla jednoho známého, který zkrátka věděl o jednom místě tam, no a řekl, hele, jako jestli to chceš dělat třeba, jsem řekla, nevím, člověče, to je nahrad, jo. Ale pak jsem si řekla, lepší nahrad, než do samošky třeba, jo. Ale jste nedělala jenom správcovou, vy jste i vařila pro pana prezidenta Havla. No tak jako, já jsem tam nastoupila, tam je totiž v té Královské zahradě takový domeček, jo, tak umíčovny. A to se stavilo prostě pro prezidenty, jako prezidentský obydlí, ještě pro prezidenta Masaryka. Jo. Jenomže to býval takový altán, který měl vymalovaný strop od Eisenhofera dokonce. Jo. A k tomu přistavili takový dvě křídla. No a jednopatrový to bylo. No a teď jako, jenomže ten tam prostě nikdy nechtěl bydlet. Už to už nějak byla po té válce, už prostě tam nebydlel zkrátka. Takže myslím, první, kdo bydlel v tomhletom prezidentském domečku, byl Gottwald.
pak Zátvotocký, pak já nevím, jak to šlo po sobě, Novotný. Novotný, no. Svoboda, to bude mít dlouhý, no, Husák. No. A Husák, jo, nakonec, no. A teď vlastně Husák umřel, že jo, a teďka se nevědělo, co s tím jako bude. No tak řekli, no tak bude to kulturní centrum, jo, jako, no a co to tím mysleli, no. No a prostě potřebovali tam zkrátka někoho, kdo tam bude jako správce, jo. Tam byla taková jako recepce, když tam vešlo, že? Tak to byla recepce tam, no, tak tam, abych tam seděla někde a... No tak, no, tak jsem tam prostě nastoupila, jenomže potom prostě se změnila ta situace, jako rozdělila se federace. Nějakou chvíli prostě pan prezident Václav Havel odešel odtamtaď na chvíli na to nábřeží zase, teď se čekalo, jak to všechno bude. No a pak, když byl zvolený, tak jako vlastně tenkrát ještě neměli tu svoji vilku tam v Dejvicích, tak že se na tu dobu nějakou nastěhují do týhletý, teda do té rezidence vlastně, jo, která byla vyklizená po tom prezidentovi Husákovi. No samozřejmě tam byl všelijaký nábytek takový z té doby, jak to se jako všechno vyklidilo, zařídilo se to nějak jednoduše. No oni se tam nastěhovali, no a teďka já, která jsem mezi tím jako už byla propuštěna taky, při tom, jak se rozdělala ta federace, ano, ano. Tak mě dali výpověď. No tak jsem byla doma najednou, jako jestli, že to znám tu rezidenci, jak vevnitř vypadala, tam byly sklepy a tohle. Jestli jsem ochotná pomoct při stěhování vlastně jako Havlovic do té vily, prostě z toho nábřeží. No jsem říkala, že jsem, že? No tak jedna moje ta kolegyně byla na nábřeží, tam se balili kufry, no já jsem byla v rezidenci a ty jsem tam vybalovala kufry a dávala jsem to, protože to byly třeba věci i osobní paní Olgy Havlový, no, která jako jsme se vlastně tak jako neznali úplně, ale tak já jsem si říkala, no tak nikdo tu není, jsou tady jenom kufry se šacem, tak musím si s tím nějak poradit, no tak jsem tam to věděla, tam byly, že, zabudovaný ve skříník, všechny poličky, tak jsem to tam prostě podle svého, jak jsem to jako cítila já, že tak jsem to tam prostě do toho dala všecko, no pak přišla paní Olga, ta mi to předvedla, ona byla spokojená, no a už jste mě tam tak jako nechali, no takže jsem potom tam byla taková jako, jak se říká, housekeeper německy, jo, že jsem trošku dohlížela na uklízečku, trošku jsem na takový jako pořádek nějaký tam a měla samozřejmě tam potom oni tam žili nějakou chvilku Havlovi, že jo. Takže to bylo, jako jsem za to vděčná, protože to jsem takový největší blízkosti vlastně chvilku, jako byla s nima vlastně, no a byly legrace všelijaký, pak zase samozřejmě byly takový i problémy různý, ale jako zásadně na to mám hrozně hezký vzpomínky a jsem vděčná, že jsem teda to mohla zažít, no. Čekajte, ale jste vařila prej pro vás? No tak když bylo potřeba, jak jsem uvařila, že? Co jste mu vařila? Tak umím vařit prostě. Já tomu nepochybuji, že byste ne... No vařila jsem, na co měli chuť, no. Prej miloval nudle čínské. No, to jsem se chtěla vytáhnout, jo. No. Tak jsem si říkala, tak oni takhle v té rezidenci byly takový velký jako místnosti, taky dole reprezentační, že jo, tak to tak jako nevyužívalo moc, ale pak si tam vymyslela taková parta nějaká kolem teda Václava Havla, sekretariátu a tak prostě, že by tam měli takový porady nějaký a jednou týdně, že by tam prostě se sešli u třeba nějakého oběda nebo tak. No a tak on přišel Václav a říkal, umíš něco, jako mohla bys něco uvařit. Tak já jsem si říkal, já se vytáhnu, tenkrát jsem dělala takovou čínskou polévku, kuřecí, jo, s tou zeleninou a ze všim. A tak jsem si říkal, to vždycky dobře dopadne, že jo, když si to, tak jsem si to připravila všechno. Tam je minutovník, že jo, kolem toho prezidenta, takže musíte přesně vědět, kdy kdo přijde, kdy to končí a takhle. Tak já to měla připravený, že abych přesně na tu dobu to měla. No takže jsem to uvařila, pak poslední fáze, když jsem to dělala poprvé, jsem tam rychle naházala ty nudle, že jo, a ty se nevařejí už tam. No a teď se to servírovalo, že přišel číšník z Hradu, naservíroval to. No a já jsem takhle bokem koukala do té jídelny, to bylo vidět tam, a říkám si, musím se podat, jak jim to chutná. Ne? A teď oni všichni drželi ty mističky, tou polívku, a tak soustředěně jedli všichni, jo. A já jsem říkala, jim tak chutná, že oni ani spolu nemluví, jako, jo. A pak, když to skončilo, tak přišel Václav do kuchyně a říkám, hele, děkuju, bylo to výborný, on byl hrozně takový slušný, vždycky poděkoval za všechno, ale měl bych k tomu takovou jednu jako poznámku, jo. A já říkám, že co jako, prosím tě, a on říkal, no jestli by ty nudle nemohly být příště trochu kratší. A byly? A já jsem říkal, a jak asi dlouhý? A on se tak zamyslel, říkal, asi 4 centimetry. Vy jste Václavu Havlovi stříhala nudle?
No, skoro. Ne, to jsem to brala podle oka. Ale bylo to prýma tam, jo. Já to chápu. Opravdu musím říct, zažili jsme tam všelijaký legrace teda. To. Ale... Musela být velká legrace. Taky tam byla určitá taková, jako až všichni zajímalo, jak to tam je v tom domečku, že? Tak, o, jasný, jako, no. Jak, tak no ale tak život to byl krásný, ne? Musím říct všechno. Ale vy jste nedávno oslavila krásné jubileum. No. Takový jako krásný, tak já tady asi poprosím... Asi před třema dním. No právě. Tak já si dovolím popřát všechno nejlepší, ať ten život dál pokračuje. Tak já děkuji moc. Ano, zahlcej. Paní Věra Křesadlová. Věra Křesadlová, Krištof Hádek, Hana Holišová, pan profesor Tomáš Kozák. Krištof Hádek, Hana Holišová, profesor Tomáš Kozák a Věra Křesadlová. Věra Křesadlová, Tomáš Kozák, Hana Holišová a Krištof Hádek.